No ale k sakru, tady vůbec nepíše. Jano, co to děláš? Terezo, já nemůžu dokončit svůj úkol. Pokazila se mi klávesnice, vůbec mi to tady nepíše. Káš? Vážně pokazený. Co s tím máš? Já nevím, ale už mám nervy na dranc. To je smůla. Já ten svůj úkol mám. Ale vidím, že mě to tady píše moc hezky. Já používáš za klávesnici? Používám tuhletu novou klávesnici, kterou si v naší relaci můžete vyměnit za vaši starou. A jako bonus, počuj, Terezo, dostanete tohleto domácí zvířatko. Malá, rozkošná, roztomilá myšička. Klip, klip, šťuk, šťuk. Fú, tak tohle závidím všem divákům, kteří si tohle můžu pořídit v teleshoppingu.